Tomáši, video dosáhlo 3 lajků, takže je tady Runmentia 3. A to já jsem ani like nedal, protože jsem se bál, kámo, a stejně ty 3 lajky dali lidi. Stejně to vyšlo. Vítejte u dalšího videa, dneska si zahrajeme další Runmenty, která by měla být opravdu zajímavá, protože čas autorky je 22 minut 15 vteřin. Tomáši, to je ten čas, na který atakujeme, OK? Ne, kámo, to zase budu hrát hodinu, ježiši maria. Tomáši, není taková možnost. Musíš to dát za stejný čas. Jo, a teď mi spíš teda řekni, kudy mám jet. Půjde prostě tady nahoru, ne? Bude to vyjet? Jo, myslíš? Jako takhle, mě lehce znervozňuje to, že jsme si nemohli změnit barvu motorky, takže to zase nebude fungovat prostě, chápeš to? Jak to souvisí? Že nemám růžový auto, no tak nebo růžovou motorku, kámo, to prostě nefunguje. Yes! Easy, Tomáš. Počkej, to jako když se moc nakloníš, tak tě to super. Jo, nesmíš se naklonit moc, to ti sundá. To je dobré. Ale zatím jednoduchý, ne? Jo, pohoda. Tak to vůbec nebude na hodinu, tohle. Ne, Tomáši, neblbni. Počkej, můžeš tam vyjet, prosím? Potom skokánku doleva, jakoby. Jo, v pořádku, mě to schodilo zpátky dolů, tak já yeah. Je, nic se nestalo. Tady pak jedeš po takovém ropovodu nahoru, okay. Nebo řekl bych, že to je ropovod. More, ne, můžeš to vyjet, prosím? Kamo, já tady budu prostě na prvním stantu, 10 minut. To je dost možný, to se klidně může stát, Tomáši. Ataku 22.14. Ataku 22.14, pojď dávej. Ataku 22.14 na další checkpoint. Jo, tím ropovodem až pojedeš, tak prostředním, okej. Okay. Je to bait, nebo? Ne, ono to jako dává smysl, ale když bys nejel prostředním, tak tam je zarážka. A nebo ti možná kecám. Jo, ale to se asi nikdy nedovíš. To se nedozvím, protože odsaď nevyjedu. No, prosím, tak děkuji. No, seš u ropovodu? Ne, málem jsem vyskočil pryč, protože jsem si na poslední chvíli všimnul, že mám zatočit. Jo, ten checkpoint je až za tím ropovodem. No, právě. Ale žádný takže, stres, já už ho mám. Takže prostřední říkáš, jo? Mhm. Jo. Ale serios, jeď po tom prostředním, když půjdeš po čemkoliv jenom, tak budeš našfanej. A ne, neměl bys tam padat moc. Co je, to se nestalo. Vůbec jsem nespadnul. Na tom ropovodu nejde spadnout, tady jsou pak horší věci, na které se dá spadnout. Spadnou, vůbec to nejdu znova. Ne, tady jsou fakt horší věci, Tomáš, na kterých můžeš spadnout. Kámo, proč checkpoint, já jsem to věděl. Kdyby ten checkpoint byl aspoň tady prostě, abych to nemusel jezdit furt dokola. Hele, já jedu speedrun. Je track light malej, ale jenom malej, to dáš. O ne! O, dobrý, nevybouchli jsme? Jo, vybouchli. Z jakého důvodu? Asi jsme utrhli jeden kus vrtule nebo něco, ale... Jo, tady musíme letadlem letět vzhůru nohama, aby nám to uznalo. To je transform? Jo, transform. No, dobrý. Hele, víš co, já se jdu podívat za tebou. Kámo, to je retard! Já ti jdu pomoct, Tomáši. Jo, já jsem se zase asi moc naklonil a on prostě spadnul ještě před tou trubkou. Kámo, já tohle tak... To, tam počkej, bylo ty jsi nebyl ani na té trubce. Kámo, protože já se nakloním a on spadne z té motorky, to je... A předtím jsem se naklonil málo, protože jsem se bál. A zase jsem tam nedoskočil, že jo. Kámo, já ti říkám, to byl bait, aby jsme si vzali tu motorku. A ne. Tak jeď. Opět si myslí, že by z toho nešlo spadnout? No jako, samozřejmě, že to jde. Jako určitě by z toho šlo spadnout? Je to pravda. Je to pravda, na zdraví. Pěkně, Tomáši, dáváš. Come on. Ano. Nespadl jsi. To není real, počkej. Co se děje? Spadnu jako se. Ne. Ale počkej. Kde je ten checkpoint? Je ve vzduchu tak, aby tam nešlo skočit ze země, podle mě. Ale můžeš to zkusit. Takhle, hele, když jako už tady jsem, tak tam... Měl bys jet po té trubce, OK? Ale už tady jsem, tak tam prostě zkusím jako najet ze země a když to nepůjde, tak to nepůjde, víš. Podle mě totiž tady ta trubka... Nic se neděl, jsem psáku. Kam to by možná šlo? Proč? Lidi, Tomáš je expert v jedné věci.
To máš prostě, když něco jde udělat poměrně jednoduše a rychle, tak Tomáš to zalekne a snaží se udělat o dost složitější řešení. Kamo, kamo. Ne. Protože mně se to nechce úplně odspodat celý znova. Já tady prostě budu 20 minut jenom na tom začátku. Tomáši, ale to je ještě těžší. Proč je to prostě takhle hloupé? Proč nemůžeme ten checkpoint ještě jeden před tou trubkou? To je za trest. Pořádku. Ne, do... Oh yes, už jsem to dal, lidi. Nice, maximální soustředěndo a jedem. Pome, rychlost je cesta. Jedem. Yes. Kámo, tak tohle nám po 20 minut, jak nic. Keci v kleci, vole. Teď tam přijde nějaká těžká část a já se no. Přeflexím. Se hrozně přeflexím, já to úplně vidím. Okej, okay, nice. Jo. Už ne tolik nice. Tady je nějaký transform, ale ten blbej transform efekt. Kámo, ne, my zase pojedeme skrz ten pošáhaný tunel. Prosím, ježišmarja, já mám ten checkpoint, nevěřím. Nice. Ty další jsou zdarma. Jo, tak jakoby ta šipka mě schodila v půlce, že jsem se pugnul do té šipky, ale dobrý, hlavně, že mám ten checkpoint. Kdyby právě ten checkpoint byl až za tou šipkou, tak jako asi hodně budu naštvaný. Tomáši, tady je znova celý to letadlo a je to tady udělaný tak, aby to nešlo cheatnout. Vyloženě. No protože já jsem minule to cheatnul a ona psala do těch komentářů, čet to? Že to chtěla udělat tak, aby to nešlo cheatnout, ale že když postavila vyšší tu stěnu, tak jí ten map editor napsal, že vypotřebovala všechnu paměť, že už to nejde. Jo. Takže to musela nechat takhle a ono to pak šlo cheatnout. Jo, tak teď si myslím, že se dá záležet, aby to nešlo. No jasně, no. Tam mě zachránil map editor, tady už to nepůjde. Ale pohodě, dal jsem to na první pokus, to máš nic těžkého. Okay. Nic super, ty nebo takhle, když nepočítáme těch pár výbuchů. Těch pár drobných výbuchů, no. Nic vážného. Ne. Co je to, Báši? Kámo, co se děje? Já taky nemám rád skill testy na motorkách. Ne? Když to v celý přejedeš a na konci prostě se ti bugne kolo třeba a spadneš pryč, kámo, a to tak miluju. To je krásné. Ježišmarja. Kde je ten transform? Je tady. No, ne! Transformovalo nás to úplně jinde, ale to nevadí, to je checkpoint. Co to máme za auto? Ne, s tímhle budeme jezdit wallridy. Kamo, ne, kamo. Ryp už teď, předpokládám. Kamo. Jo, proto mě to schodilo. Yes. To je evil. Tam je neviditelná ne, textura, tam je neviditelná textura z tý, na té zelené šipce. Jeď! Kámo, tak tohle je skvělý wallride. Ve chvíli, kdy na ní správně najedeš. Kámo, na té zelené šipce je neviditelná textura. Takže jsi jakoby na schůdku a když jsi na tu oranžovou tak a jedeš pomalu tím předním kolem, tak ti to přední kolo schodí do strany a spadneš. Já už jsem tam spadnul po druhý teď. Oh, kámo, tak teď jsi nevěděl, co se mi tady povedlo. Můžeme udělat kámo counter, nebo... Nevím. Můžeme udělat další merch, tak ten bude napsaný jenom kámo? To možná. Kámo. Kámo, já ti řeknu jedno. Swag. Chceš prostě říct, že Runmentia 4 by měla mít jakoby cestu pro tebe a cestu pro mě zvlášť, jo? Ne, hele, nic takovýho neříkám, jo? Neříkám, že by se někomu mohlo něco stát třeba, nebo tak, ale... ale Tomáši! Ale může! Nikdy to nevíš, kámo. To bys přece nedovolil něco takového. Ne, to já nic takového samozřejmě neříkám. Ani nenaznačuju, jo? To já jenom říkám, že v dnešní době prostě internetový se takové věci můžou dít. Takže musíme být všichni na pozoru prostě. Chápu. Dobrý. Nice! Tohle co jsem ustál. Teď ustát ještě tohle, tady prostě asi opatrně a pomalu. A na kola. Wow, to skáče. Dobrý. Mám další check. Kde jsem před těma pneumatikama, já fakt... Plyn. Full gas.
kam. Gas, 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 to znamená, gas, že jsem gas, gas. No já vím, tak musíš ale udělat counter, jakoby proti... Proti té straně, kam se... Kamo, to je tak vy... Ty jsi tam znovu spadnul? Já... Fuuu... Chápu to správně, že jsi znovu spadnul, Tomáši? Chápeš to velice správně. Ale to snad ne, ne. Mě už tohle pak přestává bavit, jakože když jedeš po 30. tu samou část a spadneš na té samé části, tak... Tady to je jako... Buď rád, že nejedeš tady s tím autem, se kterým tady teď jedu. O ne, o... Hele, víš, jak jezdíš po takových těch dvou úzkých částech, prostě, no. Jak to čistě jenom na kola. Yeah. Tak teď si představ, že máš něco mezi nákladňákem a kamionem, a tady ty dvě úzké části jsou z těchto pneumatik. Mm-hmm. Tak to je super. To tě nemůže kam... Já vím, že v GTAčku moc nefunguje fyzika, jo? Ne. To už jako víme. Ale občas mě překvapuje, jak moc hloubě. Kamo, já nevím, ty asi nechápeš, jak moc nefunguje fyzika. To, co je u tebe, je kámo, představ si třeba jako nějakýho velkýho fyzika, OK? Třeba Einsteina. Třeba Einsteina. To je takový jako hodně známý fyzik. Představ si, že to, co děláš ty, je teď prostě definovaný Einsteinem. Okay. Představ si, že to, co teď dělám já, je to, co si myslíš, že je ta motorka. Že to je úplně retardovaný. Jo, úplně. Takhle. Okay. Klas, jsem 10 checkpointů od cíle, já už chápu. Proč je ten čas 22 minut? Kámo, já mám 5 checkpointů. Nepadej! Jo, kámo, tady je checkpoint. Yes, to byla cesta! Dobrý, kámo. Dobrý. Yes! Co se, Tomáši? Možná jsem objevil cestu. Ne, ty jsi to čítnul. Ještě ne, ale když poletím hodně pomalu a kámo, dobře nasměru křídla, tak... Já nebudu muset letět celou titru. Okej. Chápu, Tomáši. Po minule psala, že se jako fakt snažila, aby to nešlo čítnout. Kamu. Kamu, že to bude čítnout. Já doufám, že ne. Já jsem hodně zpomalil a už mi nešlo vyrovnat to letadlo, ale půjde to, kamu, já tam vejdu. Ti říkám, že jo. Ne, kamu, já doufám, že ne. Já to prostě udělám. Kamu, já doufám, že to nepůjde čekat. Oni minule, že ona prostě chtěla dát, jakoby, jak jsme měli, že musíme proletět celý ten tunel a pak to bylo venku, jo, ten checkpoint. What is this? Tak to, sorry. Tak ona psala, že jakoby ten editor jí nenechal to dát jakoby dovnitř z toho tunelu, že to tam chtěla dát, ale nešlo jí to dát dovnitř, jo, to dát ven. A tady je prostě obrovská trubka, tam někdo psal, ať tam udělá obrovskou trubku a dá ten checkpoint až za to, jakoby, že aby se tam nedalo dostat. A tady je prostě taková mezírka mezi tou stěnou a trubkou. Takže jako čistě teoreticky, když se teď narovnám. Kamo, já jsem letěl do toho. Tomáši, ty nechceš vědět, po čem tady musíš projet. Podívej se na to, podívejte se na tohle, mezi tím, co Tomáš cheatuje, tak jsou tady části. Já se omlouvám, ale šlo to. Já se omlouvám. Mně se hrozně líbí, že to máš fakt šťastný z toho, že cheatnul nejjednodušší část mapy. Kamo, a ještě se nedost... Ano, ten nejjednodušší část prosím, mapy. Prosím, nejjednodušší jako... část. Jo, to letadlo bylo jako nejjednodušší část. Tak to ne, to v žádném případě. Kamo, ty nevíš, co tady je teď. Prosím tě, můžeš mi říct, co to tady je za ten port, že vybouchnu. Jo, to je jakoby nepříjemný, no. Jo, to musíš do toho tunelu, tentokrát. Tak. Jo, jasně. A je to udělaný tak, aby to nešlo. Kamo, počkej, ale jak se máš takhle vyrovnat? Jde to, jo, tak jako asi to jde. Yes, kamo, já jsem frajer! Tak já jsem frajer! Kamo, jak ses do toho trefil? No, hodně jsem brzdil, úplně jsem se zastavil a pak jsem tam vyjel. Jo, dobrý. Já jsem sice narazil úplně čumákem jako do sloupu, ale nevybouchnul jsem, takže nice. Asi dobrý. Nice. Hele, já už jsem to dal. Vypadá to, že jsem... Ne, neříkej, že tohle je cíl už. Že bych to dal za těch 22 minut. Nezajíždějí do cíle, já se... Jo, v pohodě, hele, lidi, já vám ukončím normálně to video. Půjdu si rád snídaní, Tomáš to v klidu dojede. A pak jenom natočím tu část, kdy projíždí cílem, třeba tak za hodinu. Já jsem s tím dám další video a tak, to bude chill. Čekám. Takže takhle, já jsem na checkpointu 13. No, tam to začíná. Kolik myslíš, že mi to reálně bude trvat, jako? Jako, mně to trvalo teď 10 minut, tady ty checkpointy, uvidíš. Okay. Uvidíš.
Možná najdeš cheat způsob. Vlak, kámo. Jo, to je blbý, no. Pěkně. Nádhera, Tomáši. Velmi krásné, velmi krásné. Kámo, ne. A odsaď nejde vyletět. Ne, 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 prosím. Vále, že jsem se přeflexil. Já jsem se prostě vysmál Tomášovi a teď budu muset... Oh yes, a tohle jsou checkpointy vlastně. Nice. Haló? Tohle vůbec neletí. Ano, Tomáši? Takhle, nechápu, jak je to možný, ano. Ale jsem vzůru nohama položený na zemi a nevybouchnul jsem. Nevím, nice. No, z toho se stejně nedá dostat. No, teď už to vím, no. Hele, já jsem u 23. checkpointu. 24 transform, takže mi budou chybět pouhé 4 checkpointy do cíle. No, ona jsem schválně dala úplně nejhorší letadlo, co existuje, ne? Jo. OK, vrtulník. Budu muset být nutně špatný. Teď projel ten vlak, teď to stihnu. Teď to musím stihnout prostě. Teď pojede z druhé strany. To ne. Nesmí. Jestli já tady dovnitř předpokládám do trubky, tohle Tomáš bude objíždět kolem dokola, ale to my nebudeme dělat. My to vezmeme jak chlapy normálně středem. Můžeme se vysunout podvozek, ospoň když tak mohli přistát. Čím se vysouvá podvozek? Netuším, kámo. Prosím, ne. Nejede vlak. O ne, o ne, o ne. Já už jsem u toho železničního mostu. Prosím. Nice. Jestli teď vyjede vlak, tak kámo, mi jedne, ale. Čím se vysouvá podvozek? Ne, ne. Zlítni. Jo! Kámo, jo! Nice, páš to? Checkpoint, jedu. Teď se dostáváš do té těžké části. OK. Ten transform je... já ho nevidím. Úplně nahoře. Jo, úplně nahoře. Ono ho uvidíš ještě na poslední chvíli, ale je prostě fakt hodně nahoru. Yes, já mám transform, a tady to je zabezpečený, pěkně stásko. Tady to Tomáš nebude odstřítnout, to se mi líbí. To se mi líbí. Hele, za mě to je možná nejlehčí run Mentia, Tomáši. Tak to je klidně možný, že jo, jako já se snažím teprve dostat do toho, takže. To je v pořádku, to je naprosto v pořádku. Já se právě teď blížím cíli, takže můj čas bude pod 26 minut, Tomáši. Já jsem na tom wallrideu. Nice, nice. Pojď, já to započítám jenom tak, že přejedu k tomu cíli a vezmu si svůj čas, ale vypadá to, že jo. Můžeš mi říct, co to má být? Jak se najel na ten wallride? Jo, tam musíš vzít hodně ty boosty a hodně vrchem. Rozjeď se a doufej. Takže až odzadu. Jo, až odzadu a vrchem. OK, můj čas, když bych to teď dojížděl, by byl 26.15 třeba. Nice. To je docela dobrý, ale. To je docela 26.15. Myslím si, že fairway čas. Tomáši! Co se děje? Kámo, já už jsem to dal třeba, já nevím, jsem to dostal třeba 10krát. Ale i když jako nebrzdím po cestě nikde. Okay. No, tak teď jsem spadnul, to se nepočítá. I když jako nebrzdím, tak já nikdy nemám rychlost, abych jako vyjel až nahoru, abych se mohl přehoupnout. A zase jako abych se hodinu snažil to čítnout, to si myslím, že je ztráta času asi. To chápu. Dobrá, tak tím pádem my to tady ukončíme, protože já jsem přímo před cílem. Kamo, já řeknu, že nesmysl snažit se to čítnout hodinu a v tu chvíli, kamo, první try, skočím tam na tu trubku. Nice. Akorát to není poslední skok, Tomáši. No právě, no, stejně bych tady jako další hodinu strávil, takže to jedno. Tak jo, takže my se tady s váma rozloučíme, díky vám, že jste koukali, pokud vás to bavilo, šoupněte tam like, já tady jenom ještě rychle doplatím do toho cíle, aby nikdo neřekl, hej, Mente, ty stále nedojel. By the way, tahle mapa je skvělá, protože i kdybyste jí chtěli hrát na víc kol, tak můžete, cíl je vlastně hned vedle startu, takže můžeme pak jako challengenout Tomáše pro příště, že jo, kdyby jako... chtěl navíc kol. Každopádně projeli jsme cílem a to je pro dnešek už úplně všechno. Díky, že jste koukali, lajkujte, komentujte a vidíme se příště. Čus. Čau.